sponzorem tohoto videa je server The Lost Island ze hry Metin 2. Pokud si chcete zahrát na oldschool PvP serveru se skvělou komunitou, zajímavými eventy a zkušenými vývojáři, tak navštivte facebookovou stránku The Lost Island československý privátní server. Hru stahujte zdarma na thelostisland.cz. Všechny odkazy najdete v popisku videa. Zdravím vás přátelé, já jsem Parky a vítejte u dalšího videa. Po dlouhý době tu máme zase náhodné herní zajímavosti a tentokrát už třetí díl. Jdeme na to. Postavička Androida pochází ze hry Gauntlet The Third Encounter. Donkey Kong byl Mariův mazlíček, kterého jeho pán zneužíval. Jeho pomstou za špatné zacházení tak byl únos Mariovy přítelkyně. Studio Rockstar platilo recenzentům, aby psali negativní hodnocení na hru GTA. Každá klíčová postava, kterou zabijete ve hře Assassin's Creed, byl reálný člověk. Navíc datum a místo smrti je přesné a shodné s historickými údaji. Ze špatného chování dětí jsou často obviňovány videohry. V roce 1979 však za toto chování mohly stolní hry, jako například Dungeons and Dragons. Pokud si v prvním díle Falloutu vytvoříte postavu, která bude mít méně než 4 body v inteligenci, tak během dialogů budete moct odpovídat jenom bručením a různými jinými zvuky. V roce 2011 v Anglii našel a napadl 46-letý muž 13-leté dítě, protože ho prý příliš mnohokrát zabilo ve hře Call of Duty. Původně měl být ve hře Mortal Kombat hlavním hrdinou Jean-Claude Van Damme, který by bojoval proti padouchům. Microsoft si v roce 2011 zažádal o patent na ochranu médií na základě sledování uživatelů pomocí kamery v Xboxu. V Jižní Koreji je hraní her po půlnoci pro děti mladších 16 let nelegální. Rodičovská kontrola ve hře Duke Nukem 3D neodstranila ze hry prostitutku, místo toho je udělala neviditelné. Náplní hry Foldit bylo skládání bílkovin k dekodování viru AIDS. Dekodování, které se vědcům nepodařilo po dobu 15 let, se hráčům podařilo během prvních 10 dní. Ve hře Metal Gear Solid 3 je boss, kterého můžete porazit i tím, že si hru uprostřed boje uložíte, vypnete ji a vrátíte se k ní až po týdnu. Brazílie má 120% daň na videohry kvůli starému zákonu, podle kterého jsou brány všechny hry jako hazard. Společnost Nintendo byla jednou odsouzena za to, že se dětem při hraní na jejich konzoli vytvořili na rukou puchýře. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud u tohohle videa zanecháte 632 bambilionů lajků, tak udělám další díl. Já jsem Parky a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau!